Ahoj pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje. Mám pro vás takový oznámení, někdo možná i tušil, že to možná přijde. Vím, že byly takový zvěsti v chatu, kdo chodí na ty mé streamy, už jich moc není teda. To je taky ten kámen úrazu, jeden z nich, že vlastně jsem mýval kolem 100 diváků na streamech a teď poslední dobou jich je tak polovina. Já vím, že se můžu za to trochu sám, protože jsem začal dělat ty různé akce, že jo, víkendový, kde se seznamujou lidi. A tak jsem neměl tolik času a ještě navíc jsem byl v té Itálii. No a jak jsem říkal, já mám několik kamarádek díky právě těm různým akcím a tak. A ta jedna kamarádka už je víc než kamarádka. Vlastně, jak bych to řekl, čekáme spolu děcko, takže se budeme brát a já už na ty streamy nebudu mít čas. Bohužel. No. Budou jiné povinnosti, jiný život. A já jsem si vždycky ten rodinný život přál, tak se to konečně stane vlastně realitou. No a samozřejmě, že svatba, všechno možné okolo a příprava na dítě a tak něco stojí, takže budu muset prodat tu elektroniku, co tu mám. Takže ty konzole prodám. Jako první prodávám tady ten PlayStation VR 2. No, mám k tomu i ovladače, kdyby to někdo chtěl koupit. Já to vystavím asi na tom Facebooku. Marketplace, jo. Já stejně přesto nehraju, teď jsem výjimečně udělal jeden stream z toho. No a asi Pařanský ráj jako takovej skončí, nebo bude aspoň na dlouhou dobu pozastaven. Nevím, jestli jako taťulda budu mít na to čas, ale já už na to ani nemám jako myšlenky na nějaký hraní, jo. Takže je to takhle, no. Jo, abyste viděli, že Pařanský ráj svým způsobem teda vlastně jakože končí a že jsem mu dospěl. Konečně jsem se stal mužem. Dospěl jsem. No, ale máme 1. dubna, tak vám chci oznámit, že je to apríl. Pařanský ráj pojede pořád a víc. No. Streamu bylo málo, začnu pravidelně. Když nějaký den vynechám, tak se budu snažit předtím udělat třeba streamy 2, abych bylo zase hodně. Jo. A budu moc rád, když začnete chodit na ty streamy taky, aby vás bylo taky hodně. Protože mě to pak pozitivně nabije. Jo. A budou vycházet skvělý hry, budeme si je užívat, kochat se. Konzole si nechám. Možná ten PlayStation VR 2 prodám, ten asi jediný. Ale jinak všechno ostatní. Chci pořídit i Nintendo Switch 2 a streamovat vám z toho. Jo. Takže díky za vaši podporu neutuchající. Doufám, že jste to nezabalili v polovině tady oznamovacího videa a berete to za fakt, že končím a že jste si to doposlechli celý, protože tomu tak není. Já vám děkuju těm, kteří stále chodí a zůstali i v té pauzice, co jsem měl, nebo ty, co se vrátili. Děkuju věrným Pařanům, protože kvůli nim tady zůstávám. Jo, že nežením se, dítě zatím nečekám. Jenom kamarádky mám. Jo, ale ty pro mě jsou na druhém místě. Na prvním místě jste vy. Tak mějte se krásně a na viděnou. Zdař a pář.